Zdravím všechny fanoušky Transformers u dalšího videa. Dnes tu máme dalšího Transformera. Je to Transformers Animated Leader Bulkhead, který je oproti ostatním lídrům úplně prťavej. Od své Voyager verze se liší pouze raketama, tady tou bambulí na střeše a to je tak všechno. Přibyly mu teda zvuky, bez zvuku by to samozřejmě nebyl pravý lídr. Tady má na kapotě takovej autobotí symbol červený a ten, když zmáčnete, tak začne vydávat zvuky houkání. Jo? Tak. No, co to bylo? Raketama můžete takhle pohybovat nahoru dolů, dokonce se dají i vyhnat, jak vidíte. A... no tak. Barva je převážně zelená a jsem tam černá. Teď už bychom se mohli dát na transformaci. Transformace je jakž takž jednoduchá, nebo je jednoduchá, když to porovnáme s ostatními lídry. Takže odstraním rakety, aby nám nepřekážely. Odklopíme tady ten kryt. Tady ze spoda vytáhneme nohy. Tak. Potom je takhle nadzvedneme. Tady ty nohy jsou takhle dole zacvaklý. Takhle. Jo, musíte za ně chytit. Tady vyletí takovýhle čudl. No, tak. Tady ty kola zacvakneme. Ty kola tady zacvakneme, tak. A jak vidíte tady tu část, tuhle dírku, tak to zasáhneme do tady toho knoflíku. Tak. Tak. Trošku sformujeme nohy. Narovnáme chodidla. Ale mohl bych vyvýšit teda kameru. Tady tuhle část, tyhle ty dvířka, nebo no prostě dvířka, ty dám takhle nahoru. A tady vzadu vidíte ukryté ruce, tak ty se z toho takhle vyndaj. Tak. Ano, potom tady ty části s kolama tady takhle zandáme a zacvakneme. Potom vezmeme tuhle část a posuneme ji tady nahoru, ano? Tak. Tak. Sklopíme dolů. Tak a tady to takhle zacvakneme. Tady takhle ty dvě části takhle nadzvedneme nahoru. Ruce se trošku pootočí dolů. Tak. Tak. Teď. Vidíte tady tu kopuli? Tak. Tu musíme dát pryč, jo, aby se nám odklopila, aby se nám objevila hlava. Takže. Takhle za ní chytíte. Objeví se zvuk transformace. Tak. Potom tady tu kopulku takhle rozpojíme, tak. A tady vidíte tyhle si části, tak ty se do toho takhle nacvaknou. Tak.
tady ty dvířka původní. To půjde vidět. Tak, ještě jsem na něco zapomněl. Tady má balké tělo, hrudník a ten musíme nadzvednout. Tak. A do něj zacokneme ruce. Tak, ještě trošku upravíme, tak. A ještě nadáme rakety. Šílený oprus. Tak. A teď už máme konečně lídr Bulkheada. Kompletního. Můžeme se kouknout na to, co říká. Takže opět, když mu stisknete ten autobotí symbol, tak mluví. A Bulkhead říká toto. Sorry, my bad. Ano, to je první věta. Druhá. A třetí. Všechny jste mohli slyšet v animovaném seriálu. Takže aspoň tak mohl. Aspoň je to takhle lepší, no, když má víc vět. Aspoň je to lepší než u těch Revenge of the Fallen figurek. Ty nemají skoro nic, mají jenom říkají jen jednu větu. Tak. A mohl bych ho dát na porovnání například s Leader Ravlem, jen co vytáhnu. Bravl je oproti němu plný obr. Jo. Ten by si ho podal. Možná. To je lídr Bravl. A tohle je špekatej Bulkhead. A já se na vás těším u dalšího videa.